Jedno pozdní probuzení, těžké noci rozuzlení, slyším starý, známý hlas. Je přítomen zas a zas. Nevím, zda se mi to jenom zdálo, nebo to byl pouhý sen. Co jsem nechtěla, se stalo. Vše za pouhý jeden den. Naděje před zraky hyne. Vím to, osud mne nemine. Jemný křik, leč ostrý hlas. Slyším v hlavě zas a zas. Snad bychom se měli více zaměřit na otázku. Za jak dlouho zhasne svíce, není-li čas pro lásku.